Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z a tentokrát s novou hrou, která se jmenuje Dorf Romantik. Zajímavý to název pro hru. Každopádně nevím úplně, co mi to má povědět, ovšem tahle hra je taky taková specifická, zvláštní, takže ten název tomu zřejmě i tak nějak odpovídá, že je takhle jedinečný. Hra je to strategická, částečně. Hra je to relaxační, velmi. Hra je to puzzle hra, je to puzzle hra, trošku. A je to pěkná hra, je to taková hříčka, je to hříčka, kterou natáčím v momentě, kdy ještě není venku, ještě nevyšla, ale to by se mělo brzy změnit. A já si samozřejmě jakože nepodíval, kdy. Myslím, že 25. minimálně to bylo datum, na který vývojáři říkali, že by rádi, kdyby vycházela videa z této hry. Každopádně nevím ani cenu, protože ceny poslední dobou nějak moc jako hry nezveřejňují před vydáním. Takže nevím, v jaký relaci se to bude pohybovat, až to vyjde. Očekával bych to rozhodně do 20 euro víc, rozhodně ne, možná kolem 10 euro, kdo ví, uvidíme. Jestli si pamatujete, já jsem to netočil, ono se to jmenuje Townscraper, myslím, že, a je to hra, kde prostě stavíte si jen tak jako ze srandy takový městečko na vodě a můžete měnit různě barvy a stavět patra, věže a různě vytvářet takový město. Ta hra nemá žádný cíl, jenom prostě relaxační stavba města, který je graficky velmi podobný tomu, co je tady, nebo velmi trochu, je to trochu podobný. Tahle hra už má trošku nějaký jako smysl, jsou tam mechaniky, které vás budou držet u hraní, protože tam ten Townscraper byl vyloženě relaxační, zapnout to na chvilku, trošku si tam naťukat a pak to zase vypnout, protože žádný cíl, žádný smysl, což člověka u té hry příliš dlouho neudrží. Ale tady už máte v skóre, vpravo nahoře vidíme skóre moje dosaženou 6850, jsem 87. na celé planetě, jsem v něčem dobrý konečně, a protože tu hru nikdo nemůže hrát. A je to hra, která velmi mi připomíná třeba nějakou deskovku nebo něco. Je to hra, ve které stavíte takovéhle krajiny, takováto města, takováto panorámata. Jak je stavíte? No na to se podíváme hnedka. To je moje tady rozestavená hra, ve které já bych mohl pokračovat, ale začněme novou. Začněme novou hru. Ano, dáme si novou. New game. Creative mode budou přidávat. Dneska vyšly dva peče hnedka. Jo. Tutorial přidali, to tady nebylo. Klasický mod. Dáme si klasický mod. Klasický mod, který můžeme hrát, dokud tam nedojdou políčka. Máme plnit úkoly a překonávat své vlastní nejvyšší skóre, abychom odemykali další speciální políčka jako odměny. Pojďme na to. Začněme s jedním políčkem, s jedním šestiúhelníkem, hexagonem, podobným trochu jako v Osadnicích z Katanu. To políčko, ne, že začínáte s jedním. Vpravo pak máme 40 dalších políček, které se nám postupně odemykají, řekněme. Postupně si je lížeme, jak karty. Vpravo nahoře pak máme úplně skóre, tady jsou pak speciální nějaký, řekněme, achievementy. To jsou takový. Něčeho musíte dosáhnout, ono vám to zase něco odemkne. A my máme 40 políček. Tahle políčka můžeme takhle dávat na tyhle ty bílý zvýrazněný políčka. Můžeme je kolečkem otáčet různě. Natočit si je tak, jak se nám zlíbí. Teď nad tím políčkem svítí bublina 7+, co to znamená? Je to u toho domeček. To znamená, že když napojíme dalších 7 a více domečků na tohle políčko, s těmi domečky, respektive na ty domečky, nejenom na to políčko, protože kdybychom to napojili na ten les, co tam je, tak se to nepočítá. A to si hnedka ukážeme. Tak splníme úkol. Co se stane, když splníme úkol? I tak se to může započítat tady do tohohle z toho. To za první. A za druhý dostaneme další políčka. Protože jakmile vám dojdou políčka, končí hra a skóre se vám započítá. Takže dáme políčko.
odemklo se nám další. Hele, máme tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 baráčků. No a to nám hnedka splní ten úkol, který tam máme. A tohle políčko má za úkol napojit na něj 3 a více dalších baráčků. A tady už jsou 3 další baráčky, takže když to spojíme, bum, oba úkoly splněny. 39 karet, bum, 48 karet, políček, výborně. Další úkol, 21 plus stromů. Tady máme takhle les, hele, nic se nestane. Proč? Proč nám to nezapočítá? Protože ten les není spojený. Bum, natočíme. Už je spojený. A ještě zbývá, ještě musíme, abychom to dokončili ten úkol, připojit další 4. Teď další políčko je farma. To je úplně něco novýho. Farmu jsme tady ještě neměli. Tak to musíme nějak napojit. Mimochodem takhle už bychom to splnili. Ale ta farma tam bude taková zabitá. Můžeme to udělat takhle. Ta farma ale tady bude furt taková zabitá. Tady si to nenapojí už. Z nějakého důvodu. To by se mělo napojit. Ne, nemělo. Jo, protože tady je les jenom tady, takhle na té straně, na téhle straně a na téhle straně. Na téhle a na téhle není. OK, můžeme to napojit takhle, ale zase ta farma tady bude taková zabitá. Farma je tady. To bychom teoreticky mohli udělat. Tak bum. A pak máme další les. Pojďme rozšířit les, protože přijdou určitě úkoly na les. Pojďme dát takhle. Tady na tyhle ty políčka můžeme napojovat zase les. Hele, úkol 76. Wow. Se mu můžeme dát. Ale tím zabijeme tuhle horní část. Nevadí. 4 políčka. Můžeme dát sem. A ještě splníme trochu lesa. Hej, splníme trochu lesa. Ideální bude asi takhle. Nebo takhle? Takhle ne. Takhle to bude ideální. Takhle by to taky šlo. A dáme to takhle. Bum. Další úkol na les. 67. Můžeme navázat sem a splnit tak oba dva. A to je vše v podstatě. To je vše. A pak vytváříte takovou krajinu a plníte a snažíte se, aby vám nedošly políčka, abyste vytvořili co největší skóre a abyste vytvořili krásný, nějaký trošku částečně aspoň smysluplnou mapu, řekněme. Tak, další nový políčka mimochodem. To není všechno, nejenom pole, lesy, domy, řeky, nebo celý políčka z vody a koleje. Pozor, takže teď musíme někam dát koleje. Koleje a řeku. Kam dáme koleje a řeku? Hele, tady nic není. Tady bych to napojil, protože koleje a řeka, to je záludní. Tady to napojíme sem. Bum. Domečky zase, 13 jich máme udělat. Sem. Natočíme to takhle. Tak, bum. Pole. Pole dáme sem a může pak pokračovat tady touhle stranou. A nebo dáme sem a může pokračovat sem takhle. Máme další pole. Když ho tady napojíme, tak to splníme. A ještě nám tady může pak pokračovat tímhle políčkem. Bum. 135 stromů. Tady už si mírně zabíjíme ten les. Hele, řeka, domy a pole. Můžeme dát takhle. Co? Můžeme dát takhle. Ta řeka pole poteče nahoru. Nějaký domečky tu budou. Pole se nám tady znovu nějak odkryje. To jsou pěkně blbý políčka na ty lesy. Jako fakt. Proč je tam to X-ko? Protože kdybych to tam dal, tak už nesplním ten úkol. Jo? A tím zabiju tenhle úkol a tenhle úkol. Tímhle taky, protože tím uzamknu kompletně celý tenhle les a už ho nebude jak dál rozšířovat. Není tady způsob, jak to dát. Můžeme začnout zcela nový les, ale nikdo netvrdí, že nemůžeme začnout zcela nový les, třeba tady. Bum. Napojit takhle, bum. Máme pole. Jo, sem. Nebo můžeme zkusit sem. To nám splní. Tady je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 polí. Dáme tyhle. A odemkne nám to zase další možnosti, kam stavět políčka. Bum. Domy další. Ty dáme sem. Občas ovšem nechápu, proč mi to nezapočítá ty domy. Proč mi to nesplní ten úkol tady třeba konkrétně. To nechápu. Tady máme napojit další 3. Přesně 3. Ou,
já jsem vůl přesně 3. OK, tak to je masakr, dobrá. Tak to bude zajímavý. Hele, uděláme si nový městečko tady. Tak, přesně 3, jo. Tak to vám teda... Pěkně děkuju. Tady to nikde nedáme. Tady si zabijeme pole. No a tohle to tady prostě takhle řešíte. Tady bychom měli pak jenom jeden způsob, jak napojit ten les. A tady si zabijeme tohle. Já to nechci zabít. Já v tom chci pokračovat. A tady můžeme pokračovat. Tady ještě bude pak políčko. OK, to bychom tady mohli dát. Řeka. A to tady dát nemůžeme. Ona je blbě natočená, takže tady by ani šla dát nešla. Můžeme ji dát sem. Ale nemůžeme ji otočit. Tady pak nevím, jak bychom dělali tu trať. To by bylo hodně špatný. Takže řeku nejspíš dáme úplně někam jinam. Třeba sem. Tak, další políčka, ty dáme sem. Jenže tady musíme dát přesně 2 políčka. My máme 3 polí, 3 pole. Boj. Oh boy, oh boy. Musíme to dát takhle. Tím, že ty pole se nezapočítají do toho, ale započítá se jeden barák. Ne, tady jsou 3. Tady jsou přesně 3. Hele, přesně 2 pole. Splněno. Nice. A můžeme dát sem a ještě nám zbyde 5 polí, 5 plus polí, to je výborný, dáme sem, tady dáme takhle 2, no jenže tím si to zastavím, nezastavím, tady můžeme pokračovat, výborně. Hele, domeček ztratí a musíme postavit, navázat na to 4 plus tratě, tady ještě 3, takže dáme sem, 2 pole, dáme sem, tady je to jasný, tady to musí pokračovat, strom konečně, nebo les nějaký. Splníme tohle, paráda. Jak to dáme? Takhle to dáme. Řeka? To je blbá řeka, do prčic. Tu řeku musíme dát sem. Poteče... Ne, takhle dovnitř. Můžeme udělat jenom takový malý, takový očko. Tak, sem. Okay. No a to je prostě veškerý Dorf Romantik. Hra, jednoduchý koncept. Opravdu... Trošku jako i návykový, bych to řekl. Že to je, můžeme zavřít tady. A je i dobrý, na rozdíl třeba od toho Townscraperu, že tady je jakože jakási nějaká challenge, co se toho score týče, to je něco, co mi vyloženě v tom Townscraperu chybělo, že to sice bylo hezký všechno, ale jak jako tam nebyl všelijaký žádný smysl to hrát. 3 domečky dál, jo, že proč bych to měl teda jako hrát dál? To mi tam chybělo. Tady se překonáváte. Tady budou určitě nějaký různý herní režimy. A můžeme navázat, kompletně to spojit, ale já potřebuji tohle z toho. Já to pak můžu celý spojit, uděláme to takhle, hele, spojíme to pak celý. 23 polí, dáme sem, to nám krásně vyjde. Potřebuji 2 baráky, to nikdy nedám. Takže tahle hra má jako docela dobrý potenciál být nejenom hezkou, relaxační a takovou jako, řekněme, hádankovou hrou, ale taky... taky skutečnou jako hrou, nejenom nějakou programátorskou říčkou, která vás na pár minut zaměstná, ale pak nemáte víceméně v ní co dál dělat. Tady si myslím, že to bude jiný trošku případ. Hele, spojíme to, výborně. Tak. A těším se na to, že k téhle hře se budu rád vracet dál a dál a budu moci překonávat, řekněme, své skóre a v momentě, kdy třeba nemám co úplně dělat, nebo se mi nechce hrát, nechci říct úplně jako skutečnou hru, ale nějakou hru, která vyžaduje
moji plnou pozornost, tak se budu rád třeba vracet k Dorfromantiku. Protože tady se dá dělat různé věci. Přidávat scenérie, přidávat různý políčka, roční období, zkrášlovat tu hru. Tady bych si uzamkl ty baráky, to se mi nechce. A různě jako dál, můžeme dělat tady takhle, jako divný, trošku zamkneme tam. Různě to prostě dál rozšiřovat, vylepšovat, přinášet nový obsah a tím zaručit dlouhou hratelnost téhle hře. Výborně, to dokončíme tenhle úkol. Tak, a dokončíme tady. Tak, yes, hotovo, výborně. Takže jo, tohle je Dorf Romantik. A tady můžeme dát prázdný políčko třeba. Výborně. No. A můžete, když to budete dobří, stavět dál a dál a dál, mít nejvyšší skóre, být nejlepší na světě a vytvořit krásnou krajinu, krásnou mapu, která... Tady se mi to nelíbí. Která tak nějak tady bude s vámi a budete si ji moc zvětšovat a tak dále. Jsem zvědavý, co? Musí být přesně 8. Wow. Jsem zvědavý, co vymyslí za třeba nový režimy a módy. Nevím, co znamená ta šipka u toho. Co vymyslí za nový režimy a herní módy? Co přidají za nějaký nový... Třeba challenge můžou být. Můžou být challenge. Může být spousta věcí. Tahle hra má potenciál. Za kolik ta hra bude? To nevím. To bude jeden z rozhodujících asi faktorů. Ale už jenom to, že v té hře co dělat a že ji můžete jako skutečně hrát. To je důležitý. A rozhodně to jí povyšuje nad podobný projekty, který mají nějakou myšlenku, nějaký koncept, ale nejsou hrou v pravém slova smyslu. Dorfromantik. Mně se to moc líbí. Co na to říkáte vy, mi dejte prosím vidět do komentářů. Pokud se vám video líbilo, nebo hra se vám líbila, dejte like. A já vám moc děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau. Kam já dám tohle pole do prčic? To teda nevím.